Hudební publicista, scenárista a kritik Pavel Klusák napsal knihu se všeříkajícím názvem Got, československý příběh. Dnes je hostem Radiožurnálu, dobrý den. Dobrý den. Opravdu se na osudech populárního zpěváka dají převyprávět dějiny nebo historie našich posledních 80 let? Myslím si, že Karel Gott při té svojí středové jaksi poloze někoho, kdo byl nepřehlédnutelný od 60. let vlastně do dneška, je dobrou postavou, na které se dá ledacos vyprávět. A zároveň on sledoval určité zákruty doby, jak víme, na to vlastně nepotřebuje nikdo experta, aby si tohleto uvědomil. A právě to jeho souznění nebo rezonance s tou dobou je, myslím, dobrým východiskem pro to vyprávění. Takže je to vyprávění jak o něm, tak o nějakých širších kontextech doby. V roce 1994 jste napsal scénář k dokumentu, tedy smyšlenému dokumentu Vynález krásy, který režíroval Marek Najbert, a tím jste měl tehdy, myslím, pocit, že jste s Karlem Gottem skoncoval. Proč jste změnil názor? Protože čas plyne a já jsem se vlastně těšil, že tak jako vycházejí knihy o, nebo se vytvářejí televizní seriály o kinematografii v Československu za komunismu, o architektuře. Takže mě někdo naservíruje knihu o těch klíčových desetiletích, 60., 70., 80. letech, a ta kniha pořád nepřicházela, ten jaksi velký svazek. Výborně je zdokumentovaný underground. V okamžiku, kdybyste chtěl stopovat Plastic People, tak máte moře jaksi záležitostí. Ale to, čím žila média, československá televize, československý rozhlas, to suprafon, to jsem nakonec musel ten jaksi průzkum do toho se ponořit sám. Kým pro vás byl tento národní umělec předtím, tedy než jste se pustil do práce? Kým je pro vás dneska, když jste knihu už dopsal? Byl pro mě především někým, kdo byl zároveň jaksi výjimečný na špici té scény, stran popularity, a zároveň každodenně přítomný. Helena Třeštíková velmi dobře věděla, co dělá, když do filmu, napověste mi, Soukromý vesmír, umístila toho Karla Gotta, jak prochází vlastně pořád jako leitmotiv proměnami času. Když Václav Havel řekl u příležitosti kulatých narozenin Karla Gotta, že Karel Gott je jako říp, tak tím myslel právě tu stálost kolem vanou dějiny, a ten říp a ten Karel Gott tady pořád stojí. Jo. Takže vy se mě ptáte, kým byl pro mě tehdy asi takovouhle konstantou, a teď je pro mě především teda postavou, kterou skrze nějaký, vlastně jako to v ty finální dva roky rešerší, se mi podařilo poznat z takových různých úhlů a aspektů, o jakých jsem předem netušil. A jak často jste žasnul? Nevím, jestli žasnul. No, párkrát jsem byl překvapen, to určitě ano. Víte, kdy jsem žasnul? Když jsem dostal do ruky materiály, které nejsou jako pod sedmi zámky. A viděl jsem, že zkrátka a dobře tady asi nebyl předtím někdo, kdo by ty věci, které se dají uchopit poměrně snadno, se rozhodl zpracovávat. Skoro jsem měl pocit, že kolem Karla Gotta a kolem normalizační popkultury u nás, jakoby jsme si nechtěli odléčit určité zranění a vyrovnat se s něčím pravdivějším, protože má třeba společnost pocit, že by to trochu bolelo. Před Zelenou vlnou jsme slyšeli jednu ze skladeb Karla Gotta Zůstanu svůj, to byla nějaká 80. leta, nevím. Odhaduju na rok 83. Vy jste ten repertoár vlastně poctivě přeposlechl. Je to tak, pokládal jsem to za nutný, dokonce jsem to neudělal primárně kvůli knize, ale ještě předtím vznikal podcast, který se jmenuje Goťák, celkem ty díly mají 5 hodin, a teď vlastně souběžně s knihou šly ven první díly, po týdnu půjdou dál, je to na
takových těch jaksi platformách zdarma. Takže kromě knihy existuje ještě dialogický dlouhý podcast. Mojí partnerkou v tom dialogu je herečka Tereza Dočkalová a tam právě má místo i muzika. Dlouhodobě se věnujete vztahu hudby a společensko-politického dění. Jakou roli v tomto smyslu sehrál ten multizlatý slavík? Myslím 40 zlatých slavíků. 42? No. V rozhovorech a v nějakých reakcích se mě vlastně lidé teď nejvíc ptají na Karla Gotta během toho normalizačního 20letí. A já cítím, že to je nějaký jakoby trošku traumatický téma nebo téma, který pořád pokládáme za nedořečený, ale mě vlastně zajímal celý ten příběh. No. A zdá se mi, že právě vyprávět to ve vztahu k těm společenským proměnám je poměrně snadný, protože Karel Gott, jak víme, začínal tak, že šel do soutěže Hledáme nové talenty, což byla, řekněme, reality show ještě předtím, než jsme znali slova reality show. A byl to jasný, rychlý odraz toho tání, které přišlo v roce 1956 po Chruščovově jaksi obsouzení kultu osobnosti a tak dál. A někdy v březnu se konalo to vystoupení Chruščova a ti hudební nadšenci pro taneční hudbu, nějaký jaksi taneční jazz a tak dál, už v září toho roku otevírali tuhle soutěž, kterou pořádal Československý rozhlas. Nějakou roli v tom možná měla i televize, ale zkrátka a dobře, už tahle první fáze Gotova zpívání souvisela s nějakým společenským uvolněním. No a teď se můžete podívat na to, co se dělo v 60. letech, jakým způsobem třeba nejenom Karel Gott, ale vůbec ta populární sféra bojovala o to, jestli v socialistickém systému mohou být manažeři a producenti, jakoby nemohli, ale příběh, který by si nepochybně zasloužil samostatnou knihu, to je příběh jednoho z Gottových manažerů, Františka Spurného. Jehož otec, pan Spurný starší, vedl předválečnou lucernu pro rodinu Havlových, dostal tam Enrika Karúza a tak dál. Ten František vlastně jako chlapec ještě, když ten otec umřel, to převzal po něm a dokázal jako kulturní diplomat plout v těch socialistických vodách a tak dále. Jak vidíte, ulpívám u detailů a historek, taková ta kniha je. Uvnitř má tyhle ty kapsy na ty extra příběhy. Zkrátka a dobře, až po ty devadesátky je snadné vlastně připoutávat Karla Gotta, respektive on se k tomu připoutal sám, k těm společenským příběhům. Já tomu ale rozumím tak, že on se uměl dobře přizpůsobit, ale zajímalo by mě, jestli máte pocit, že nějakým způsobem ovlivňoval to veřejné mínění, on sám. Nejpopulárnější hvězda ve státě ovlivňuje veřejné mínění, tak to bývá, ne? Myslím si, že... Takže by vědomě nějak na to působil. Vědomě? No... Víte co, moje kniha se snaží nesoudit, spíš předkládá fakta, aby si člověk mohl nějakým způsobem ten obraz uspořádat sám, ale nějaký klíčový moment, a teď já, pro mě je nesnadné to převyprávět stručně, protože vlastně ty klíčové momenty zabírají desítky stran v té knize. Když v roce 1971 se ukázalo, že ta cvičná emigrace nedopadne a Gott, bratři Štajdlové a Felix Slováček se musí vrátit z toho západního Německa, no tak se uzavíraly nějaké tiché nebo nepsané dohody, jejichž efekt ale pak byl velmi zřejmý. Karel Gott a spol. Dál mohli pracovat v tom západním Německu a na druhou stranu byli tady nějakým způsobem k dispozici těm jaksi koncertům a režimním svátkům, které ukazovaly, že nejpopulárnější lidé v zemi jdou s tím oficiálním proudem, s těmi všemi režimními slavnostmi, ať už to byl koncert k volbám, na který se Karel Gott jakoby právě vrátil z té ciziny a kde zpíval na tu melodii Smetanovy Vltavy, co vlastně nebylo jenom vlastenecké, ale velmi protiemigrační. A tenhle ten moment
toho dlouholetého veřejného angažmá ukazoval československé společnosti, že i pro ty nejpopulárnější, i pro tu elitu, která jakoby má sex appeal, nějaké frajerství, nějakou, patrně by ráda měla nějakou autonomii hvězdy, že tu úplnou autonomii nemá. Že tam pořád musí existovat ten dvojí život, ten veřejný loajální, no a jestliže chcete mít nějaké názory nebo dokonce nějaké jako kritické názory vůči tomu, co se děje v Československu, tak si je nechávejte pro tu soukromou, jaksi neveřejnou sféru. Čemu přičítáte obrovskou popularitu Karla Gotta vlastně napříč generacemi? Napříč generacemi. V Německu tahle ta popularita, jak říkáte, napříč generacemi úplně nefungovala. Byl to spíš československý fenomén. V Německu s ním šla především ta iniciační generace, která s ním zažila ten slavný konec 60. začátek 70. let. Ale u nás ta popularita patrně se sbírala postupně, konec konců jako u řady jiných zpěváků a kapel, kteří začínali v 60. letech a tam to nadšení bylo vlastně jaksi prvotní a autentičtější. No ale v 70. letech marná sláva, ta scéna byla jaksi tak izolovaná a řekněme lidí, kteří by mohli přirozeně debutovat, bylo velmi málo, protože tam byl ten protiklad v opatrnost médií, cenzura a tak dál. Takže ti, kteří se udrželi na té populární špičce v 70. letech, najednou pracovali na scéně, která byla užší, menší a měli nepochybně nějakou ekonomickou výhodu. Takže diváci si, posluchači si tehdy volili z mála. No? Samozřejmě všichni ti jako Karel Gott, Vondráčková, Zagorová, mohli bychom jmenovat další, Olympik, měli nějakou jaksi svoji přitažlivost, ale my už se nikdy nedozvíme, zda by fungovali v přirozenějším a svobodnějším prostředí, kde by byla větší konkurence. Jedním z mýtů, které v knize bouráte, bylo vele úspěšné turné v Las Vegas v roce 1968. Z čeho vycházíte k tomu tvrzení, že to byl propadák ve skutečnosti? Já nemluvím o tom, že to byl propadák. To pozor. Jo, sice nějaké ty americké recenze o tom mluví takhle z vrchu, ale já především se snažím ukázat, že ta hotelová restaurace, která fungovala zároveň jako koncertní scéna, byla velmi nevýznamným takovým estrádním pódiem, kde kromě československé estrády, kde byl folklor, Karel Gott, Černé divadlo a další, vystupovali různé exotizované Japonky nebo nějací falešní kozáci, kteří se tam šavlovali. V mojí knížce je fotografie, kterou jsem pořídil přes eBay. Dneska člověk přece jenom má šťastné možnosti ponořit se do různých typů archivů. No a tam vidíte ty umělé palmy a takovou jaksi právě exotizovanou scénu. Karel Gott sepsal svoje osudy v rozměrné knize Má cesta za štěstím. Nakolik se jeho líčení vlastních životních peripetií liší od toho vašeho? Myslím, že se liší především důvod, proč vznikly ty dvě knihy. Já v okamžiku, kdy jsem byl trochu utahaný z psaní toho spisu svýho Gott československý příběh, tak jsem se setkal se svojí známou, sestrou Karmelitkou, která má docela dobrý odpovědi na různé otázky. A já jsem s ní mluvil o tom, že jsem se nějak zasekl a ona řekla, no jde vlastně hlavně o to, proč tu knihu píšeš, ne? A to mě v tu chvíli pomohlo a uvědomil jsem si, že ji píšu opravdu kvůli dnešní situaci. Myslím si, že Karel Gott si přál napsat takový rozšířenější, takovou rozšířenější, definitivnější verzi životopisu, který po různu vyprávěl a psal do té doby. No a do toho vstoupila ta smrt, tak se z toho stala taková pamětní kniha. No. Ona taky trochu připomíná náhrobek svojí vahou a takovou jaksi definitivností. A vedle toho, vedle téhleté knihy, kterou vydala jaksi ta rodinná firma a která podobně jako ten
nepochybně poutavý film Karel má vlastně stvrzovat ten mýtus, tu legendu, tak já jsem se snažil napsat něco pro lidi 21. století, pro lidi, kteří se chtějí ohlédnout za tou dobou a spíš než legendy se podívat na nějakou realističtější, pravdivější verzi, která může být bolestnější, protože opravdu jako nestojí s těmi iluzemi. No. Jenomže člověk by neměl žít jaksi pořád s iluzemi. No. Jestli jsem to dobře pochopil, přišel jste se zjištěním, že nutkavá potřeba Karla Gotta být v záři reflektorů, že vycházela ze skutečné fyzické potřeby, která hraničí, bo hraničila se sexuální poruchou. No. Takhle sevřený to v té knize neprezentuju. Je to nějaký domino. Je to nějaký domino, který lze stručně převyprávět asi takhle. Existují protokoly o nějakých veřejných deliktech Karla Gotta z jeho mládí. Není to jenom jeden delikt, ty protokoly jsou dva z roku 58 a 62 a právě v době, kdy Karel Gott kvůli tomu veřejnému odhalování a masturbaci byl odkázaný i na jaksi kontakt s lékařem, sexuologem, tak se seznámil s člověkem, který pro něj a jeho další kariéru byl velmi podstatný. Psychiatr jménem Zdeněk Dittrich byl docela významnou postavou, která potom se vine moderní českou psychiatrii v dost podstatných souvislostech, ale byl to člověk, který jednak pomohl Karla Gotta vyreklamovat z ČKD, což nebylo u učně, který si musel odkroutit určitý počet let, samozřejmé. A zároveň sám psychiatr Dittrich říká, že on vysvětlil a přesvědčil rodiče Karla Gotta, že ten chlapec opravdu potřebuje jaksi ventilovat jaksi svoje talenty a tohle všechno veřejně a v okamžiku, kdyby tenhle ten ventil nepřišel, tak bude nešťastný, nevyrovnaný a možná se bude dopouštět dál nějakých deliktů. No. Ta pověstná pracovitost a určité manické nadšení Karla Gotta pro tu práci, ona to asi nebude čistě jenom chuť být pilný a přičinlivý. No. Vychází to z nějakého vnitřního nastavení, zkrátka z toho, že tu práci a tu zpětnou vazbu od publika velmi potřeboval. Existují celebrity, kterým docela záleží na majetku. Myslím si, že třeba u Karla Gotta to naprosto nebyl ten prvotní moment. Byl to tam ten kontakt s tím úspěchem a tak dál. Nejsem první, kdo to píše a zmiňuje. Jak jeho osobnost poznamenal složitý vztah s prominentním a podle všeho je dominantním otcem? Tady bych nejradši řekl, že v té knížce přece jenom se tomu věnuje pár pasáží a že to nedokážu převyprávět stručně. Mě překvapilo, že tohle zřejmě bylo něčím, co Karel Gott opravdu nechtěl vplést do svého veřejného obrazu a příběhu. Ani v té poslední verzi jeho životopisu se nepíše o tom, že Karel Gott starší byl nejdřív ředitelem továrny, dobře, a od poloviny 50. let potom na vysokém místě na ministerstvu průmyslu a patřil opravdu k těm jaksi komunistickým vysokým ministerským úředníkům, kteří mohli jít za ministrem vnitra nebo ministrem zahraničí v okamžiku, kdy bylo potřeba Karlovi žehlit nějaký průšvihy, v kterých pak už byla celá ta rodina. Myslím, že ten vztah, na který se ptáte, byl opravdu složitý, protože ten tatínek zprvu nijak nepřál té kariéře Karla Gotta. A jestliže tam byl nějaký vztah jako nevelkého souznění a ještě navíc ten tatínek nežil po celou dobu jaksi vedle té maminky, jo, takže tam byla i nějaká hořkost ze strany toho Karla, kterou si v sobě nesl. Jo. Takže on
nebyl z toho otce nějak nadšený, ale ten otec jednou za čas vstoupil do toho příběhu a vlastně toho syna zachraňoval. No, byl to třeba ten příklad, o kterém už jste mluvil, nebo případ v 71. ta takzvaná emigrace na zkoušku, kdy jednak on pomohl, ale i zapůsobil pan Štajdl, který tedy otec Štajdlových, který měl v STB krycí jméno Karlík. Krycí jméno Karlík, ano. Jednoduše a stručně řeknu, že kdyby k tomuhle příběhu existovalo víc potvrzeného materiálu, tak je to celé převyprávěné ještě šířej. Jenomže já jsem nemohl, to jsem nepokládal za seriózní a za dobrý, dávat do té knihy věci, které má člověk potvrzené na půl, nebo z jednoho zdroje, ke kterému nedokážete najít oporu. Ale to, že najednou oba ti otcové, ten komunista Karel Gott starší a Ladislav Štajdl starší, kterému sebrali část majetku ve 48. a on velmi jaksi zaťatě si chtěl dobít něco svého zpátky navzdory tomu režimu a neměl problém spolupracovat s STB kvůli tomu a tak dále. Jo. Tak to je velký příběh, kde najednou do toho vstupují oba ti otcové. Ano. Kdybyste měl možnost se Karla Gotta na něco ještě doptat, co by to bylo? Určitě by to byly věci kolem otce, určitě by to byly... No, byla by to spousta těch věcí, kterými si člověk není tak úplně jist. No a taky by mě zajímalo, jak některé věci vnímal, cítil. To on si určité věci nechával pro sebe v okamžiku, kdy třeba v 80. letech už i v Německu šly jeho akcie trochu dolů a on třeba zpíval na pivních slavnostech ve stanech. Nebo když zpíval na výletní lodi, která objížděla jaksi z turisty oceány, tak by mě zajímalo, jestli to opravdu vnímal jako tu radost a poctu, jak píše, nebo jestli věděl, že to už je trochu jiná liga. No. Narazil jste při studování životního umělecké pouti Karla Gotta na něco, co byste mu mohl přičíst k dobru, nebo jinak? Vzpomněl byste si na okamžik, kdy Gott, tak říkajíc, obstál? Kdo měl v ruce tu moji knihu, ten ví, že nějakých radostných pasáží tam je spousta. Jo. Týkají se většinou toho období do druhé poloviny 60. let, ale ano, nepochybně ano. Když říkáte přičíst k dobru, tak jednak to jsou ty věci, které se týkají hudby a hudební scény, toho, kdy on vlastně s určitou chutí vtahovat světové impulzy do Československa táhl něco dopředu, no. Ale musím říct, že vlastně jako když vidím jeho v takové taktiky přežití od toho začátku 70. let, tak bych si třeba nepřál, aby moje děti žily takovýmhle způsobem. Jo? Ani si popravdě řečeno nemyslím, že osobnost tohohle typu má mít pohřeb v katedrále svatého Víta. Karel Gott prý komunistické funkcionáře nešetřil, když tedy se byl jistý svojí kariérou. Údajně jim prý do očí tedy říkal, co si myslí. Tohle všechno mám z nějakých zdrojů, které cituji s určitou důvěrou. Jo. Zdá se, že ano, Karel Gott režim potřeboval Karla Gotta aktivního, nikoli zakázaného. Tam mu moc nehrozilo už od druhé poloviny 70. let a dál, že by ho někdo chtěl potopit. Takže on si tuhle tu situaci užíval a mluvil s nimi konfrontačně. Taky to ale byl nějaký modus, který nebyl zase tak výjimečný, protože na té neveřejné úrovni na režim nadával kde kdo u nás. Každá společnost v hospodě. Že? A on striktně odděloval to, jak mluví v okamžiku, kdy ho jaksi nevidí veřejný oko a třeba v době podepisování petic v 80. letech vysvětloval Václavu Havlovi při osobním setkání, že jeho taktikou je mluvit o všech kontroverzních věcech, případně se přimlouvat striktně soukromně.
V České televizi jste řekl, že věříte, že legendu o Karlu Gottovi nebouráte, ale upřesňujete. Komu vlastně ta knížka je určena? Jeho skalním fanouškům? Je určená současné veřejnosti. Mně se zdá, že pořád žijeme v určité schizofrenii, co se týče hodnot a faktů, především z toho normalizačního 20letí. Samozřejmě na jednu stranu existuje nějaký kritický postoj k té 20leté normalizaci období okupace. Víme, že jsme se toho, že jsme se toužili osvobodit od toho a taky se to stalo. Českoslovenští občané nebyli radikálně rozdělení v listopadu 89. Ale na druhou stranu lidovou popularitu Karla Gotta, který byl toho součástí a který tehdy vědomě uspokojil tu poptávku po únikové režimně velmi loajální zábavě. Tu popularitu dodnes využívají velká média, včetně veřejnoprávních, protože je pro ně mnohem snazší nerozporovat tu nastřádanou popularitu, ale mně připadá, jako bychom opravdu zvláčeli pořád nějaké zranění nebo nějakou trochu pohřbenou traumatickou záležitost, u které dřív nebo později budeme muset něco jaksi provětrat, odhalit. Kniha je momentálně vyprodaná, takže gratuluju k úspěchu. Čekáte tě na dotisk kvůli kapacitám tiskáren? Ano, to nikdo moc netušil, že papír se stane vzácnější a dražší komoditou. Budeme si na to muset zvykat, ale myslím si, že svižně během ledna bude další náklad k dispozici. Uvnitř banánu 60 hudebních příběhů o lidech, kteří se neproslavili, tak to je knížka, která teď čeká na vydání. Mělo by to být co nevidět. To je titul, který vyjde zanedlouho v nakladatelství FRA. V něčem jde jakoby velmi v protisměru vůči Gottovi, protože je to opravdu kniha o hudebních outsiderech, téměř geniálních vynálezcích, kteří se třeba proslavili omylem, o podvodnících, kteří používali jinou identitu, o hudebních kletbách a pomstách. A vychází v literární řadě, jsou to opravdu příběhy, takže mají i určitou ambici prózy. A rád bych tou knížkou ukázal, že i lidé, kteří se neproslavili, mají za sebou skvělý příběhy, které nás můžou inspirovat. A jak jste, proč je těch příběhů právě 60, jak jste je nacházel, podle čeho jste je vybíral? Já jsem dosud vydal 4 knihy, Gott je 4. A ty první 3 jsou fajn, ale pořád jsem neměl pocit, že je to skutečně moje téma. A v okamžiku, kdy jsem si uvědomil, že už znám tolik hudebních schizofreniků, autistů, kocoura, který vytvářel hudbu a tohle, tak jsem si uvědomil, že to je ta moje věc. Já opravdu asi nějakým způsobem jsem docela rád na straně přehlížených témat a lidí, kteří si zaslouží silnější satisfakci. A těch 60, myslím si, že jsem skončil v okamžiku, kdy mi už tak docházely síly. A zároveň ta kniha má určitou kompozici. Jsou tam příběhy o zločinech kvůli hudbě, příběhy o hudbě, lásce a emocích, o biznisu, to je takový oddíl, který se jmenuje Šlananinka dobily podle existujícího CDčka, které jsem jednou našel tady v Českém rozhlase na chodbě, takže ono to má nějakou vnitřní stavbu, no. Hostem Radiožurnálu byl dnes hudební publicista Pavel Klusák, mimochodem Art Café na Vltavě. Jednou větou, o čem bude to nejbližší? V lednu jsem pozval a jsem rád, že přijal pozvání Karla Peterku, člověka, který stojí za nedávno ukončenou TV Šlágr, ale taky za písněvou satirickou tvorbou z 90. let. A je to záhadná, mysteriózní postava. Takže vlastně nezvu někoho jako kvůli čistě hudebních, řekněme, kvalitách, ale taky dlouhodobým postavení v nějaké populární tvorbě tady. Já vám děkuji za rozhovor a přeju šťastný nový rok. Mějte se hezky, nashledanou. Taky přeju. Děkuji za pozvání. Příjemný poslech dalších pořadů přeje Vladimír Kroc.